Dovolte mi, abych vás přivítala na našem takovém prvním setkání. Vaše děti už chodí skoro 4 měsíce do školky, už si tady řada z nich zvykla a je to první takový jejich vystoupení. Udělali, mají za sebou veliký zlom ve svém životě, zvykli si tady, zvykli si být bez mámy, bez táty a teď je čeká první velký vystoupení. Nesmíte jim mít za zlý, jestliže vás uvidí a rozběhnou se k vám a nebudou chtít nic předvíst, protože myslím, že i v řadě z nás by to dělalo problém, kdyby jsme přišli a před náma bylo takové množství lidí a měli jsme vystupovat. Takže berte to tak, že to jsou vlastně ještě malí děti. Přejeme vám, abyste si tady v klidu při tom předvánočním schodu odpočinuli s nima, si popili, užili si to, což děti už vlastně ráno dostali takovou nadílku vánoční podstromeček, dostanou potom další. Díky vašim příspěvkům i poměrně teda dobrý spolupráci se školou základní měli tu nadílku letos opravdu bohatou, takže jsme rádi, že děti z toho měli velikou radost a proto touto cestou vám chci všem poděkovat, který jste přispěli. Teď vám přeji, až skončíme besídku, posíďte tady s námi, ale máte tam malé občerstvení, pobavíme se, povyprávíme se, protože při takovémhle posezení se dá víc popovídat a víc si říct, než jenom třeba mezi těma dveřma. Takže ještě jednou vám přeju, abyste si to tady s námi užili. Venku nám začal i padat sníh, takže i z toho měli děti ohromnou radost. No. Takže ano. Já malý vláček, Mami, tati! Utíkej! Já malý vláček, kolejáček, jezdím hodně do kolečka, koukám páru na kolečka, nikdy se nezadýchám, pořád někam rozpívám. A teď se a vláček přivezl do školky kluky a holčičky. Spolu začali hrát, kamarádi, učit se nový básničky a písničky. A zatímco si děti ve školce hrály, venku začaly dozrávat jablka a hrušky. Měla babka 4 jablka a hrušek není babkou měl voříšek a babička pod babičkou na kamíček. Já si s tebou doupnu. A jablíčka mají rádi nejenom děti, ale taky červičci. Bydlí malé jablíčku, rovkou sám si kytičku. Lezu, nechodím, návštěvnici nehodím. Hubernia, stačí malá chlíčka. A vítr foukal a schazoval hruštičky. Foukej, větříčku, foukejte. Schoď mi jednu hruštičku. Schoď mi jednu nebo 2, budou sladké obě 2. A jak foukal vítr, tak se to moc líbilo i drážkům, co se proháněli po obloze. Koupil si drážek na nový drážek. Na
bude mít mašličku a teď obletí mrak. Vyletěl si pyšný drak, vyletěl až do oblak. Vysoka se díval na svět, strašil by a neví jak. Jak strašil? Jak strašil? Dneska nebudou učit. Děti se ve školce neučili písničky a básničky, ale taky jezdili na výlety, byli v lese a v lese viděli ježka. A tak se o ježcích naučili básničku a písničku. Znáte přece ježky, ježci chodí pěšky, asi doma zapomněli svoje koloběžky. Jo, na všechny ježky přišel život těžký, ani skákat neumějí, jako skáčou blažky. Ježečkové si povídají pohádku, tak to bylo. Ježeček, ježatý, se třemi ježčaty, seděli šmetáky, říkali si pohádky. Ježeček, ježatý, se třemi ježčaty, řekli si pohádku a usnuli do pátku. Tiše, tiše, ježek spí, ať ho nikdo nezbudí. Já mám doma ovci, můžu tleskat jak si. Já mám doma berana, můžu dupat do rána. Co? Tak to rozhodně narovná. A ježeček na zimu si zalezl do toho stodoupátka a tam hezky spí. A padaly na ně listí. Listopad, listopad, lísteček mi na dlaň spadl. Zlatý lístek z javora, zima už jde do dvora. Padá listí, zlaté rudě, jeho plná zahora. A co potom padat bude, až to listí opadá? Potom bude padat sníh, co ho bude ve větvích, co ho bude všude, všude, jen do slunce bude rudé. A když opadaly listí, tak do města přiletěly vrány. A jí a ptáčkové Přiletěla vrána. Přiletěla vrána, sedla si do trní. Přiletěla druhá, sedla si vedle ní. A ta třetí na špičku zaspívala písničku. Zima je tu, děti, rány v městu letí, ručkama si zatleskáme. Ještě taky nožky máme. A se zima štětí, ručkama si zatleskáme. Ještě taky nožky máme. Ať